já vážně chci zhubnout, abych vypadal dobře na fotkách na internetu. A proto jsem začal pravidelně zhruba 2-3 hočky denně cvičit ve Photoshopu. A už dělám velký pokroky. Už dokážu z fotek vymazat ty zbytečný kila navíc, co mi kazejí seznamování na internetu. Svoji ženu. Ne, skutečně, já bych chtěl být hubenej, ale zjistil jsem, že nemůžu zhubnout, protože mám problém s motivací. Mě prostě nebaví nežrat. Nebaví mě dokola zvedat činky. Tak jsem šel na internet a chtěl jsem zjistit, jak se motivovat. A zjistil jsem, že člověka v životě nejvíc motivují dvě věci. Chudoba a mateřství. Takže ano, nabízím své úspory tomu, kdo mě naprcá. Má někdo zájem? A pak mám zhubnout. Já jsem dokonce zkoušel i ty motivační lístečky. To spočívá v tom, že si vezmete lísteček, na něj si napíšete to, co chcete dosáhnout, pořád to nosíte u sebe a tím toho dosáhnete. Nebo aspoň tak to psali na Facebooku Svět úspěšných. Tak jsem si vzal svůj papírek, napsal jsem si svůj motivační citát, nežer, čárka, se šlustý prase. Zvohnu, nosím pořád u sebe. A musím říct, že to fakt pomáhá. Nejvíc v noci. Mám si do čeho utřít mastnou pusu. Od KFC. Ne, skutečně, já jsem tak zoufalej, že jsem si dokonce koupil i permici do fitka. Takhle poznáte zoufalýho člověka. Že utratí 1500 korun a čeká, že zhubne. A pak zjistí, že tam musí chodit. Co se týče posilovny, dělám úplně všechno špatně. Já tam chodím i špatně oblečený. Protože já jsem stará škola. Já mám doma 3 typy oblečení. Do práce, to je slušný. Na doma, to je takový pohodlný, často jenom trenky. A na ven. K vohni. To na ven je to do práce, ale starý. Ve své podstatě, když jdu na houby, tak vypadám, jako že jsem šel před 3 rokama na schůzku a ještě se nevrátil.